V poslední době můžeme sledovat, že se u nás stále více pozornosti věnuje problematice mladých lidí. A není divu, vždyť je to právě mladá generace, která stojí za povšimnutí. Proč o tom ale z tohoto místa mluvím? V nedávné době se totiž právě jednomu z mladých lidí stala velice nepříjemná věc, a to ze strany organizace. My jsme samozřejmě chtěli znát odpověď a tak jsme se zatím hned rozjeli. Tam, kde jsme stáli velice blízko tomuto problému, jsme se dozvěděli, že tady asi opravdu něco nehrálo. V řadě odpovědí se ozývalo, že tohle řešení asi nebylo to pravé. Některé hlasy mluvily o tom, že to bylo unfair, a slyšeli jsme i názor, že to celé bylo nonfair, což není právě nejužívanější výraz. To nám ale nestačilo. Šli jsme ještě dál, na místa povolanější. A právě tady nám bylo otevřeně řečeno, že ta situace skutečně nebyla tak úplně v pořádku. Tak vidíte. My bychom se však rádi dozvěděli váš názor. Můžete nám tedy napsat a my se s vašimi dopisy k této problematice ještě vrátíme.